Jo. Lidi, řekl jsem si, že by nebylo vůbec špatný se podívat do místního obchodu, podívat se na to, kolik tady co stojí v obchodě. Myslím nějak tak přehled. Ne, jde levnější. Tak prostě tady je prostě levnější než u nás. Jde velký krám. Jo. Ale tak jedem, jo? Třeba... 24 korun za kilo. Banány. Nula. Takže jo, to jsou 4 korun za kilo banán, no. Musíš... Rychlejší než mě kalkulačka, jo. Řekl jsi to správně. Ten třikrát ne. No, jasný. Krát tři, jo. Spíš ten výběr tady, no. Je prostě... Ale tady jde ten kostěná brokolice. Jo. Jo. Je bomba prostě na grill. A prostě to nesíš, že tak čeká, no. Tak máš skoro všude, jak víš to. Ještě v Německu, víš, říká se nás jednat. Ty vole, ale... Taky málo, já, jako kde, že? Já to vede, co mám v ruce, no. Co to nakládám, ale nevím, kam to vozím. Jo. Tady, jo, si ty párky mají tady, mají tady taky tak myslím ty párky, jako měli v Austrálii. Jsou dobrý. Jo. Tady ty Chipotles, Chipotalas. No. Taky trošku spicy. Máš kolik papade, no, 60 korun, no. Balíček. Máš půl kila. 60 korun, půl kila a párku, no. Já jsem chtěl ještě se podívat, teď se nám to dobře počítá. Jo, fakt že jo? 30 korun je. 1 libra, no. Takže. Jo, tady je lemletý. Lem, to je jehněčí. Ale... Je tady třeba vepřový mletý, jo. Za půl kila... Půl kila zase 60 korun. Ale je to levnější maso, jdeme maso levnější. Tesco a máš tady food market vevnitř. To je ústý, to. Milkshakey. Yeah. Why? Because it's not in my country, like you're shopping here and you can order your food here. It's fantastic. Takže... To je mini chicken roast. Jo, naložený nějaký kuře z něčím, nebo co to je? Jo, vy co jíte vlastně do toho jenom? Out of stock, počkej vole. Ty má cenu. Já vím. Jo. Pojďme se podívat na pečivo. Tady ještě losos. Ale co je tady takovej běžný, úplně nejběžnější chleba? Co si tady... Chleba který? No. Chleba, no. Ty to už jak víte, jedou hodně. Oni nemají prostě ty sordo. Sordo je vlastně český chleba. No. Takže tady jedou, jo, taky, ale prostě... Ale je... Je tam, jo, je specifický. Jo. To 60 korun ten, no. 60 korun chleba. Se podíváme. Jo, tady ten, jo, 30 korun prostě, takovýhle pochník velikánský, prostě tousťáků, který ještě zlevněný. Je tady to v Čechách, nebo ne? Jo, jsem viděl někde už. Jsem i někde měl s těma pekanama. A teď nevím kde. Nebo já jsem měl první den, jak jsme tady byli. Nebo ty jsi to měl? Ne. Ale juicy, tady ty Innocent, vy, jsou u nás taky drej, jak v prase. Innocenty, ale jsou stejně drej jako tady. 2 za 4. No, tady jo, asi jo. Jsou tělo dezerty, a v Německu mají taky. Aha. To je fakt, sorry. Se vezmu nějaký juicy, jo. No, já to mám chuť, když to vidím. Co? Juicy vezmu nějaký. Jo. To mají, že do letadla nemůže. No, jasně. Marko, passion fruit, tady to. A
jsem to přichu a vypil se tam jako jde. Jo? Vlastně. Máme ještě hodinu minimálně. Tak já se s tím potáhnu, no, to je jedno, jsem to. Jo, Libra 30, tady za džus. Což, no, normálně, no. U nás už to taky jak je, jo, skoro, v podstatě. No, kola. To je drahá. Jo, jako 60 korun za necelý 2 litry Coca-Coly. To je třeba dražší, že jo, než u nás. Piva. Co jsem si všim? Tak piva tady prostě nekoupíte jinak v plechovce než po čtyřech. Já jsem zkoušel, jako jestli mi prodá jenom jednu plechovku a bohužel ne, jako. Prostě jsem musel vzít čtyři vždycky, no. A vidíte, já nevím, třeba tady jsem si bral to australský, co jsme měli jako na tom marketu. Australský pivko, 4-pack za 3,75. Jo, že v podstatě nějakých 100 korun, no. 100 korun za 4 pivka. Dá se, úplně v pohodě, není to drahý. Jo. Korony, jo. 4 koruny, prostě za 150, 3 koruny, 4 koruny. Za kolik je tam Plzeň schvádě? Za 60. Za 60, no. Jako cokoliv jiného. Ale... Vezmem, protože jsem to říkal, že prostě tady neseženeš plechovce, neseženeš po jednom pokuse. To vždycky máš po čtyře. A... No, ve večerkách, no. Ale to, dáme si cider. Keď cidery. No, ale nemám na to úplně chuť asi teď. Tak jako hezký, že jsou strawberry and lime, popaber. Já si dám asi spíš pivo, tyvo. Tak to mi. Ale starobrame... Já vyzkouším indický, já jsem vždycky chtěl vyzkoušet, ale neměl jsem jiný možnost. Je dražší než Plzeň. No jo. Hele, lidi z Prahy toho si važte. Vaše pivo je tady dražší než... Tady to od nás tam. Já budu to indický, jo. To vychutnám, jsem nikdy neměl. To jsou morety. Ale jako to je sedmistovka, jo. Sedmička piva. Sedmička piva, no. Ale hele, to přesně to bylo v Austrálii a to bylo prostě bomba. Tady to je strašně dobrý lidi. Lepší je teda... jo, Sauvignon Blanc, to je přesně ono. Protože oni dělají ještě Oyster Bay, Chardonnay, to není tak dobrý, ale se ho nikdy uvidíte. Oyster Bay z Nového Zélandu, Sauvignon Blanc. Jednu z nejlepších a mých nejoblíbenějších vín. No. Já přemýšlím, já vůbec nevím, jako, co by ty lidi mohlo zajímat, kolik to tady stojí, tak já to ještě takhle prolítnu. Jestli mi něco nenapadne. To, to je prostě... Jako tady to si myslím, že je taky levnější než u nás. Že u nás třeba za to náš kilo, to takovýhle... Ale oni víc, jak je levnější, tak to třeba vyrábíte. No, jasně. No, tady ty chleby zase... Kafe. A my zase moc lidí, tebe, jsme na věce kvůli ní, mám plný ruce už, tam kolem mě skákat. Strašně dobrá čokoláda, Cadbury. Víno, no to jsou přesně... Tady ty jsme si kupovali v Austrálii, protože to bylo úplně nejlevnější, co mohlo být. Tebe 13 liber, no, za... Za, prosím, to jsou 4 litry, by to měly být vína, jestli se nepletu. No. To je 2 litry, jo. To se nám koblihy. Na počí dva do kolem krávem. Aho, drogerie, hele, tak čekaj, co tady je? Šampony, jo, prostě jakýkoliv tři tady ty, oni mají Radox a u nás je to Palmolis, že jo, nebo něco takovýho, tady tak. Je rozdíl na Radox. Tam jiný neměli, jo, já jsem ho musel vzít. Jo, zaplatit. Hej.